Tady. Jste odtud? Takže už to nějaká pamětnica určitě, že? Vždycky vidí kiosky a ty mají. A jak se vám líbí u ty kroje? Má už teďka nové úplně? Také dobré, také pěkné. Chodila jste v kroji v životě? Chodila jste v kroji? Tak děkuju, děkuju. Díky. Můžu? Jo, dobrý, teďka už se to nám užívám, horší byl ten týden předtím. Holky vepředu, kluci za ním. Tak horší bylo, tak toto. Tak já víš, byly přípravy, no ale... No bylo to náročné, přípravy byly a... Ty řídíš nebo ne? Neřídíš, seš no, jako no, proč, já teďka nemůžu líst pracovat, ty nechceš jako tu kameru vyp... Ne, já jenom, aby se ochutná naše hodové víno. Jaké to je, jaké to je? Takže už, já jsem dneska bez auta, takže jo, koštuju teda. Pojďme tady, tak už tam děláme. Prostě nějak to řekni, hlavně víme, co děláme. Jaké? Je to z moravské nové vsi. Rolandské šedé. Já už musím jít. Já nejukujete před tím. Holky, počkej. Tak tento demižonek patří Ochotské chase, že hoši? Toto jsou dva sklepníci. Ano. Se jmenuješ jak? Já jsem Kuba. A ty? Já jsem taky Kuba. Kube, takže Kuba jedna a Kuba dvě. Takže, no, dá se tak říct. Takže co to je za funkce ty sklepníci? Kromě toho, že vozíte víno, to je jasné, ale vozíte tam ještě uklouzat, ne? No. Nebo co má ještě za funkci ten sklepník? Dolívat. No. Dolívat stárku. A večer asi taky dolívat stárku, takže to je asi jediná funkce. A Kuba, jedna Kubo, a ještě nosit ty, potom těch ožralých
No tak nad ránem dom. Ještě hasiči jako po případě, jo, ale jako tak sklepník se taky hodil, ale občas to tak dopadne, že jako sklep jako hasič odvádí sklepníka taky, jo. A teďka nebo... teďka to vypadá, že teda ještě nemáte ty ženské, ty děvčata. Je to tak? Kubo, no to, kde? To nemáme, no, musím si počkat do příštího roku. No a budu. Já nepotřebuji, jako já si vystačím naprosto s tím vínem, jako v podstatě. A když jsou nějakou stárku, tak já s ní můžu tancovat, pač jsou krojovaný. Jako, jo? Takže já jsem v té nejlepší funkci, si myslím, jako v podstatě. No a po koliká ty děláš tuto funkci? Poprvé. Mě to řekli předevčírem. Jo, tak to je narychlo. A Kuba, kolik máš roku ještě? 21. No a ještě k tomu kroju. To je poprvé, co máš oblečený kroj na sobě, nebo že? Poprvé. No možná, když jsem byl malý nějaký, 6-letej, 5-letej, tak jsem měl, ale teďka to mám poprvé. No. A ty jsi přímo od koze? Jo. Od malička, no, se tady narodil. No a Kuba číslo 1 a Kubo, a ty v kroji si pokolikáte dneska? V kroji dneska? No tak dneska jsem v něm poprvé jako takhle, ale jinak v kroji jsem tancoval několik let v souboru, takže já už jako v kroji jsou co chvíle, jako, takže kroj znám velmi dobře. Takže chodí hrát v kroji? Jako. Teď už ne, jako, ale dřív jsem tančíval ve Valašském kroji. Takže, to byl v jakém souboru? Kroj znám v Brněnském Valašku, jsem tancoval 13 let, takže kroj znám velmi dobře. Tak mě ještě zajuchaj, prosím tě, na závěr. To bylo pěkné. Kubo, Kuba číslo 2 mě zajuchá. To já neumím. Zkus to. To já nemůžu. Zkus. Já nemůžu. Proč nebudeš? Zkus to. Musím říct, já musím trénovat doma a příští rok není problém. Ne, tak zajuchá. Ale pro mě. Tak Kubo, zkus to. Ježišmarja. Zkus to aspoň trochu. Dobré. Děkuji, hoši. Dobrý den, paní, tak co na to říkáte, na ty hody? No pěkné. Teďka jsem vás slyšel, jestli pochvalujete, že jdeme na konec dědiny. No tak zas? Toto je jeden konec, jeden z konců. Mm-hmm. Tam byl jeden, druhej a ještě půjdou nahoru, až na příhor. Tak počkejte, to mě nenahrává. A teďka tady aspoň nezjíjou auta, že? Tady je to dobrý, no. Tady. A znáte hory na Slovácku? Byla jste někdy na horách na Slovácku? Ne. Nikdy? Nebyla. No a vy jste z Ochozy? Ano. No a byla jste stárka někdy, když jste byla mladší? No 4x. To bylo v kterém roku, vzpomenete si? No jistě, to byl 60. rok. A stárka? Byla jsem stárka. Si pamatuje no. Stárka, si pamatujete vašeho? Tak dvakrát se svým vlastním mužem a dvakrát s jinýma. To ještě nebyl můj muž, ale vlastně jednou už jako ženatí jsme byli. No? Jaké se zpívali v té době pěsničky? Jaké to byly takové to, že teda jste sbírali z regionu, z jiných, nebo měli jste je svoje, nějaké tak, z brněnského svoje, regionu? Svoje ne, většinou tak ty kyjovské. No, lidový, no a z kyjovské strany, nebo ze všeckého Slovácka? Ze všech, a i slovenský. A my to nějakou, a i vašu nějakou brněnskou tady? Nebo Ochozka, je nějaká Ochozka pěsnička? Myslím si, že ne. Není? Ochozka, nevím o ničem, že by byla nějaká speciální Ochozka. Na co říkáte na Mali, když se tak krásně oblékal do těch nových krojů? Moc pěkný. My jsme byli zvyklí na ty kyjovské, ty jsou takové zdobné. Mm-hmm. To je takový obyčejnější, ale moc se mě líbí. Je to pěkně udělaný a myslím si, že jim to sluší. Mm-hmm. Tak tatínku stárky, tak kolik toho vína máte? Prozradíte nám na tu kameru? No, tady jenom na ochutnání, tady nějaký 3 litry. A odkud to máte to víno? To je to někde z Podluží nebo z Kauflandu? Z Valtic. Tak no, si nabídnete zrovna. Já teďka držím kameru. No a byl jste někdy stárek? Já se vás postavím trošku tady bokem a mě ta kamera to dobře dá. Stárek jsem nebyl. Ne? No a jaké máte pocity, když ta vaša dcerka je tady? No pěkné.
Vás nebudu otravovat, utěkaj, jde to porozdávat. A... No a ty kroje, nové, co mají, co na to, co si o tom myslíte? Také dobrý počin, že to zehnali? To je vynikající počin. Takže Evropská unie nebo nám pomohla s dotacema? Tak někde ta myšlenka musela začít. Mm-hmm. A potom horší bylo tu myšlenku realizovat. Ano. A jste tady šikovně, když to umíte, jste šikovní tady, ty děcka. Takže běžte do toho. Tak, děkuju. Tak už jedete? Je čas. Takže toto je barák třetí Stárky a váš kluk? Jirka. Jirka tam je. Jirka Majnek. To je tatínek. Tak tatínku, jak to zvládáte s těma synama? No, je to náročný vždycky celý týden, ale musí se to hold vydržet. No. Tradice je tradice a doufám, že od letošního roku ta tradice bude pokračovat s novýma okovskýma krojama. No a vy sám máte kroj? A já sám nemám, ale možná třeba ještě na starý kolena si nechám taky ušit. No. Dneska už máme vzor, tak už prostě podle toho se to bude už dodržovat. No. No, byl jste Stárkem někdy? Byl jsem, určitě. No. Kolikrát? No, tak to říkáte já pěkně, jsem určitě. Já párkrát, ale moje matka a stres a to byly třeba 16krát, jo, takže prostě no. Ta tradice tady byla vždycky a já věřím tomu, že se to bude dále udržovat. Jako. Jak to je tady v okolí? V okolí všude jsou hody, kolem všude. Jo. Ale nic, u vás jsou nejlepší v okolí? Ode dneška budu nejlepší. Dobře, super, děcka. Můžete to natočit. Už to točím, neboj se. Teďka bude okoská vlna, děvčata, můžeme, zkusme to teda. To bude premiéra. Pojďme, a chlapi budou juchat do toho, no juchajte. Dobré, děkujeme. Tak teďka jsou u Stárku číslo 3. Jméno, příjmení. My jsme dva. Ne, u Stárku a Stárky číslo 3. Tak to myslím. Takže teďka mluvím. U Stárky Kláry a Stárka Jirky. Jirky, a proč neřekne celé jména? Jirko. Já se přestýním, my jsme vyšli stav Anu. Jirka Mlejnek. Ne. No. Klára Čoupková. Tak co, jak jste vůbec k sobě došli? Vy se máte rádi, nebo to já je udělané? Já jsem přišel takhle od křížku, přišel jsem v hřiště a už jsem byl tady. Ne, jako jak jste skutečně došli? Jste skutečně pár, který je zamilovaný do sebe, nebo jste jen takový umělý, který došel na tuto akci, že jste spolu no, jako Stárci? Já myslím, že... Máte se rádi? Je doma senior Kulko. Jirko. Já mám ráda. Já jsem zamilovaný. Jo, takže Jirka je zamilovaný a Klárka je. Já jsem nešťastná. Vy se budete brát? Nebudem. Nebudete, ještě není to tak jako. To jsou blbé otázky. Jsme mladí na co. Co to blbé otázky, Jirko? Jsou blbé otázky. No. Tak se mám tam na co? Kdy už půjdem? Hlavního Stárka, kdy už půjdem? Po času. To má jenom oči, ne? To má jenom oči. Takže děkuju. Tak řadíme se.